malému na stavebkou. Půjdeš s náma a odpovíš nám na pár otázek. A hlavně nic nezkoušej. Ještě jednou. Dívej se mi do očí. Na každou otázku máš 2 vteřiny. Rozumíme si? Fajn. Jméno? Adam. Věk? 24. Jak dlouho jsi tady? Rok. Viděl jsi monstra? Ne. Zabil jsi někoho? Ne. Kateřina. Kateřino, pojď. Šup, šup. Se couráš. Nacházíme se ve 20. století. Ve druhém největším městě Španělska, v Malaze, kde se narodil zakladatel kubismu. Jeho jméno? Pablo. Pablo. Jo, Pablo. Pablo Escobar. Kateřino, běž si sednout. Za 5. Ale... Picasso. Celým jménem. Končíme. Tak smějte krásně a nezapomeňte Picasso. Kateřino. Já ale pořád nechápu, jako, co jsem udělala. Děláte si ze mě srandu? Ven! Ven, Renato! A pokud jde o uplatňování názorů, nejsem ani pro, ani proti. Zapij, leď rychlej, miluj, pláč a naříkej, jak jen ti je libo. Ale jestliže zemřeš, co pak si nejsi jist, že uprostřed mrtvých znovu neprocitneš? Nech se vést. Přesto mi v hlavě zůstalo pár slov. Jsi žena. Nemáš práva. Nemáš práva. Píšu manifest a nechci nic. Občas si říkám, duch člověka, který sní, je plně uspokojen událostmi, jak se mu naskýtají. Co tady chceš? Já hledám byt paní Hellerový. Jo, to jsou ty dveře na konci chodby. Jste tady nová? Ještě jsem vás neviděl. Já zaskakuju za Marušku. Promiňte? V pořádku, promiňte. My jsme mysleli, že jdou kamarádi, chtěli jsme je vystrašit. Nezlobte se. Počkejte. Tady. Za ten šok. Aha, tak děkuju. Nezlobte se. Vytáhni se nahoru! Nohy! Nohy! Srovnej formaci. Holky, jídlo se Sofí. Bramko! Pomozte mi! K čemu je vám nemocnice, která vám vyrobí 100 milionů zisk? Jsou super a je s nimi legrace.